On mi dává do vlka prstu. Ježíš, co ti udělá. Omluv se. Omluv se. Omluv se, Jakube. Omluv se mi. Promiň, Lukášku. Lukáš. Dělej. To je sráčo. Dělej, já ti potom pustím. Jo. Dělej. Pustíš to tak? Ty už jenom tam za uši, vole. A dávat prst do oka, vole. Ty vole, teď to bude dobrý. Hej, tak měla v ruku, vole. Tady se skvělé k velkému finále. Teď to bude, vole. Nikou Vajdišové v prvním kole měla také nepatrné problémy v jednom setu. Čínkovou také Ale jak si napíše prdel o ten stůl. Ale to je fakt teplej, vole. Co chlap, ty vole? Už je na to, ne? Je v píči. V páté sadě a máš dobrý kick proti Michailu Južnému Truska, tak nadal zřejmě zlomil odpor svého soupeře a stáhne druhou pěknou konce a